Zhmotněnou vánoční atmosféru na kolečkách si mohli velkopavlovičtí vychutnat 3. prosincové úterý. Místní hasiči totiž opět po roce vyjeli s nazdobenou cisternou do ulic města. Jak tento nápad vlastně vznikl, nám pověděl místostarosta a velitel zdejších dobrovolných hasičů Petr Hasil. My jsme loni přemýšleli, co budeme dělat, protože jak byla doba covidová, tak se vlastně víceméně nic nedělalo. S klukama jsme se zhecli, že uděláme online rozsvícení vánočního stromečku a vlastně po tom rozsvícení jsme si sedli a kecali a přemýšleli jsme, co udělat dál. A napadlo nás nazdobit auto a vyjet do ulic. Je znát, že místní hasiči nemají o dobré nápady nouzi, což potvrdili nadšené ohlasy z loňska. Proto se rozhodli sváteční výjezd zopakovat. Vánočně nazdobenou Tatrovku letos doprovodil neméně slavnostní Ford. Odezvu to mělo perfektní, protože nás nazdíleli potom na Facebooku a různě jinde, třeba i rádio, vím, že na rádio Krokodil, myslím, že jsme byli. A my jsme potom řešili vlastně v letošním roku, jestli pojedeme zas. Ono je to takové vždycky, že se nechce a potom víceméně i lidi nás donutili, protože říkali, že to bylo dobrý a že by bylo dobré, kdybychom to zopakovali. Já se vždycky snažím a vždycky to říkám klukům a doufám, že to tak kluci asi čaj berou, že prostě to musí být zábava i pro nich. Jo. Pokud to není zábava pro nich, tak to nemá smysl dělat. No. Tak dneska to byla zábava, když jsme zdobili, protože my jsme nazdobili tu Tatru, tak jsme zjistili, že jeden řetázek, který tam máme, tak je barevný a není žlutý, tak jak by měl být, tak jsme to museli celé popředělávat, nakonec se to stihlo úplně v pohodě. A zábava bude ještě potom, až dojedeme na zpátek a budeme odstrojovat, to už si užijeme. Vánoční Tatrovka vyjížděla v 5 hodin odpoledne, ovšem nazdobitý trvalo celý den. Já se osobně jsem tady byl už od 10 hodin, ale já jsem potřeboval to auto umýt, aby bylo nachystané, aby trošku obeschlo, takže od 10 hodin jsem byl já, potom kluci došli kolem 11, 12 a vlastně dá se říct do 4 hodin. A nazdobené bude teda dvoubarevně? Tři. Máme studenou bílu, teplou bílu, takže žlutou a pak je tam ještě modrá. O propagaci akce se postaral web města, na kterém jste také mohli najít plánek s časy a místy, kde se bude Tatrovka nacházet. Víceméně byl loni vymyslený plánek, který byl hodně dobře udělaný, takže nás napadlo udělat vlastně vždycky, že zajedeme na autobusové nádraží, kde si počkáme na další čas a vlastně jeli jsme další okruh jakoby po městě. Pak jsme se vrátili na to autobusové nádraží a zase ještě další okruh. Aby jsme se vždycky, když tím lidem řekneme, že prostě někde budeme, já nevím, o 6:30, tak aby jsme tam zhruba plus minus kolem té 6:30 byli, aby jsme se někde nezdrželi. Protože ono je to pro děcka a potom, aby děcko někde čekalo třeba za oknem hodinu, to je špatný. Z Velkých Pavlovic se s vámi loučí a krásné Vánoce vám přeje Regionální televize Jih.